Pojď sem! Počkej. Pojď sem! Ty kurč! Přesně tak. On ho někdo odkrágloval. Pivo! Jim do auta kopat nebudeš, jsou mafiáni, rozumíš? Proč ne... Dobrý den. Ahoj kámo. Čau. Máš všechno. Jo. Ačka, já si přebiju. Já si beru svoji airshottovou snajperku a jdu ty někdo střílet. Teď úplně trafikujeme. Ty vole, co s ním uděláme? Jeden hodně down, rychlý jeden proces. down, jeden down. Hodně rychlý proces. Tak nekropte tam tak. Aha, sorry, no já ho nevidím na tu dálku, sorry. On kropí prostě ten kokot. Dej mi heal, dej mi heal. Hej, dejte mi heal, on ten tag nejde vidět na tu dálku. Drž hubu, ty zelená sračko, nikdo se tě dnes neptal, ty upískaný koště. Dejte mi heal, sorry, on ten tag nejde vidět na tu dálku. Máš heal, Dík, bráško. dík. Nic, chlapci prostě přijdou, začnou unášet vole rukojmí tady z obchodu, říkají. Co meleš, ten rukojnej na mě vytáhl zbraň, tak jsem ho prostě odkrágloval, ty jsi mě začal kropit ze střechy, se skočil si dolů jak Spider-Man do píči. Ty jsi se skočil dolů, úplně jsem to slyšel, tu tvojí auru, že Spider-Web, umí hlavou dolů lézt. Dick, Boris takhle se skočil, pak běžel za náma, kámo, prostě mi hodil 4 headshoty za sebou, zabil mě, pak dostal headshot a objevil se. Hustý. Hej, odvezeš nás, prosím. Jedem, nastav k němu dopředu a jdu dozadu. Pojď bráško. Nekrobo, to je kokos, kokos. Čus. To je dobrý. Ty pičo. Kde hrajete, kurva? Na Emeraldu, Na Emeraldu, úplná sračka to je. To ne, já jsem na nějakém mrtka serveru. Jo, tak to prosím. Ale kdyby nezabil mě, tak je to v pohodě, ale protože zabil mě, tak to není v pohodě. Hej. Ty byl zrovna to, že zabil tebe je úplně v klidu, takže se úplně... Jebe ti brácho, jebe ti. Tvůj brácho. A drž piču, ty vyjebanec, skoro jen ti to rozjebem, no si dostal. Tobě. Jsi si jistý, brácho? Nějak si spadnou na zem, co debila? Ne, to neříkej!
No, jo. A můžu jí střílet černochy na hlavní? Určitě. Jo, fakt? Ty pičo, bacha. Okola koší pija staněga. Ej, Chceš tu USBčko, nebo ne? Ne! Počkej. On mě nutí! Ty pičo! To jsou luty! Tohodle. Jak jsem na Vineworu dlouho čekal, než mi spravili auto, který se smazalo. To nevím, no. Kámo, že čekal jsem 2 roky a stejně to pořád nespravil. Pivo jsem tady. tak co, Barbie? Máme vesty, ty pičo. Kde jste vzali vesty, kurva? Jsme ukradli policajtovi. Jdeš? Počkej. Až vystřelíš, tak já jdu kropit. Ty vole, melu hovna. Není mrtvej, on si na to hraje, není mrtvej. Myslím to jako... Ne piči! Nezabil! Za tebou! Aha. Koukni, Magora. Ale vykoukni. Tak tam dej. Hej, Glitch, dej pivový ban. Za co? Za pasiv. Co udělali zase idioti? No, kropili nás, jsme byli ve vězení, nebo u věznice. Dávej to video na Warn. Ale pivo, teď si dostal. Počkej, já nastoupím v A jsem obhájení. ve tvým videu, ty zmrde, vydatí, jak tam budu se dát, připoju. vole, ty kurva. Teď jsem ti dal přesně materiál, kámo, který tam dáš a uvidím se tam za chvíli, vole. Tak jo.